Ve Valašském Meziříčí působí dvě střediska diakonie. Sídlí vedle sebe na ulici Žerotinova a lidé si často pletou jejich zaměření. Středisko ve žluté budově poskytuje podporu domácí péče a pomáhá lidem s postižením. Ve vedlejší budově hospice Citadela se starají o lidi v závěru života, o chronicky nemocné klienty a o lidi trpící demencí. Od 1. ledna 2020 se obě střediska sloučí v jeden celek. Nástupnickou organizací bude právě středisko diakonie ČCE hospic Citadela a veškeré smlouvy, závazky, majetek, zaměstnanci, služby přechází vlastně pod jednu střechu do tohoto nového střediska. Nedá se však očekávat, že bychom v následujícím prvním anebo druhém roce dělali nějaké zásadní změny, protože středisko bude potřeba zejména finančně stabilizovat a sjednotit vlastně veškeré vnitřní procesy. Sloučené středisko ponese název Diakonie Valašské Meziříčí. Ředitelkou organizace bude Květoslava Otová. Pokud se týká složení zaměstnanců a převzetí zaměstnanců, tak drobným změnám samozřejmě také dojde. Nebude se to týkat ale zaměstnanců, kteří poskytují služby přímo klientům, spíše na administrativně technickém úseku. Klienti určitě nemusí mít obavu o tom, že by jim služby nebyly nadále poskytovány, budou plynule vlastně navštěvováni těmi zaměstnanci, které doposud znají. Spojené pracoviště bude mít kolem 200 kmenových zaměstnanců. Od toho sloučení si slibujeme zejména to, že dojde k lepšímu propojení jednotlivých služeb a vytvoření uceleného komplexu vlastně péče pro seniory, lidi v nemoci a zejména lidi na konci života. Proto bych také ráda vlastně poděkovala všem, kteří podporovali vlastně jednotlivá střediska do těchto časů, tak aby nám zůstali věrní a zachovali nám přízeň i nadále, i když budeme pod novým názvem, ale obsah zůstane stejný a věříme, že budou s námi spokojeni i nadále. Budeme se o to snažit.